chtěl být policajt. Ne, ne, šamírení Veďku. Poslechneme učitelku, zahrajeme si divadlo. Divadlo? A co hrát budu? Neboj, chceme jen zahrát nudu, napadá mi Paleček. To by nešlo, chybí holka, kdo žahluje maminku. Teď někoho poprosíme. Volali jsme tu linku. Mámo! Paleček a jeho kamarád i František hrubí. Mámo, už máš koblížky! Až mi dojdeš pro šišky, nemám už čím topit cinku. Dělej něco pro maminku.